jsme s Anetkou odpoledne zaspali a nestihli jsme to vymalovat. Tak jsem vás chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžete. Já? Pane Polák, máme tady tolik pastelek? Fakt? Takže máme jednu pastelku. No, Jedna pastelka vám nepomůže. Pomůžete mi je vymalovat kouzlem? Jo! Tak kluci, tomu dávejte pozor, já vám ty omalováky nejprve ukážu. To jsou oni. Bude tam i Anetka, tak s vámi kdo uvidí, tak mě zakřičte, jo. Takže omalovánky, já si vyhrnu rukávy, abych vypadal žů, tak? Dejte pozor, jsou tam kouzelníci s kartama, s kruhama, s hrdličkama, je tam spoustu různých obrázků, ano? Mějte si. Ale to je s kruhama, s kartama, s hrdličkama, spoustu. Všichni ruče nahoru. A dávejte pozor, zašeptám kouzelnické zaklínadlo a pak zašeptáte taky, řeknete čáry, máry, objevte se, jo? A uděláte takhle magické velké kolo. Připravte se 3, 2, 1, teď. Bylo tak jako mexická vlna, tak hezky. Dávejte pozor, jestli teď už je vidíte. Obrázky, ano, důležité obrázky máme a teď jdeme všichni čarovat. Jelikož pan Polák tady má jenom jednu pastelku. Dávejte pozor. Vaším úkolem je, Anet, počkejte, ať nás je víc, tak dávejte pozor. Vaším úkolem je na svém oblečení si vyberete nějakou barvu. Anetka třeba červenou, já si vezmu třeba červenou a dávejte pozor. A váš?